vítám vás u třetího dílu stále na té stejné noční ze středy na čtvrtek z 11. na 12. září. Kdy v tom druhém díle, pak když jste ho neviděli, tak určitě se opuste. Stejně tak jako díl první, tak tam jsem se bavil o tom, trošku něco z mého soukromí a pak o mý práci, co všechno jsem prošel. Už jsem to zmiňoval v některých videích, ale teďkon, jakož máme celou noc před sebou, tak jsem to rozebíral trošku víc dopodrobna, takže pokud vás to zajímalo, určitě si první a druhý díl puste. Už jsem v Praze, na Štěrboholský radiále. Všechny ty díly na sebe plynule navazujou. A ještě jednou opakuju, je to speciál, který jsem vymyslel k mým 33. narozeninám, který už teda byly. Ale slíbil jsem vám, že nějaký speciál natočím a napadlo mě tady ta věc natočit celou noční tady tu linku, abyste viděli, jak celá noc u mě probíhá a vypadá. Abyste si to alespoň prostřednictvím videa mohli nějakým způsobem představit. Takže já si myslím, že práci máme probranou. Dozvěděli jste se o mě, kde jsem bydlel, to jsem tam pošli. Ale co jsem vám neříkal, že z mého soukromí, tak můj život, který byl v mládí, kolem toho 18. roku, tak bylo hodně samozřejmě o diskotékách, o pařbách. Kdy můžu říct, že jsem doslova vymetal jednu diskotéku za druhou. A doslova nebyl víkend, kdybych nebyl na diskotéce. Byly víkendy, kdy jsem stihnul i dvě. Jednu v pátek, druhou v sobotu. Jo. Na mý první diskotéce jsem byl, myslím, ve 14 letech. Jmenovalo se to Čaj o pápe. Začínalo to v 5 hodin. Jo, bylo tam nějaký tuc méně. A končilo to, myslím, v 8. Jak bych nekecal. Tak nějak. Takže to bylo vůbec na první seznámení diskotek. Na diskotéky. Který už nezačínali v 5. Ale už to byly takový ty opravdovější diskotéky. To bylo od mých 15 let. Začali jsme tam chodili pěšo. Z domova jsme to měli nějakých 6-7 km. Tak nějak, odhadem.
to jako, říkám, to se juchalo každý víkend. Takže víkend disco, trisco. Utráceli tisíce a tisíce, vyloženě lítali z okna. Mně to tak nějak bylo jedno, tak první řadě jsem byl loupej. Nějakým způsobem jsem si nevážil vydělaných peněz. A vyloženě jsem je prohýřil. A neřešil jsem to. Jako jsem svobodnej, bezdětnej. Vícero z vás si takovýhle životem prošlo ve svém mládí. Takže na to je něco vám budu povídat. Je to masakr v některých případech. No a abych se vrátil k tomu, tak moje první auto jsem si koupil teda 18 letech, vlastně po vyučení, když jsem nastoupil do práce, tak tam jsem si koupil své první auto. Byla to Škoda Felicie. Dodnes na ní vzpomínám, v dobré. Nejlepší auto, co jsem kdy měl. To je fantastické auto. Nikdy mě nezradila. Šlapala jako hodinky, prostě úžasný auto. Měl jsem jí, myslím, tyjo, jak dlouho? 8 let? Teď nevím, jestli nekecám, tyjo, 8 let? Jo, jako je to možné, 8-9 let, že jsem jí měl. Tak to bylo moje první auto. Pamatuju si, když jsem přijel na Dýzu, rozumíš, těch 18, tyhle, teď jsem tam vylez z té felišky, mrkal jsem tam na ty buchty. Holky, nechcete svést? Mám tady káru. Pozor, to byla opravdu vyvoněná kára, protože když jsem ji koupil, měla na to pouze 35 tisíc a bylo to po nějaký doktorce z Prachatic. 35 tisíc měla natočeno. Měla ještě v originál igelitech zabalený clonítka proti sluníčku. Tyhle, to bylo vyvoněný, vymazlený auto, jako pozor na to. Takže jsem samozřejmě velká machrovačka, že jo, před diskotéky a holky, pojďte, já vás vezmu. Takže jak to... To byly věci. No a po těch 8-9 letech
jsem vlastně měl rodinu, jedno dítě v té době, tak jsem říkal, že bych se měl poohlídnout po něčem bezpečnějším. No a vybral jsem si opět škodovku. Tentokrát je Octavii. Dvojkovo, 1.9 TDIčko, 77 kW. Nejlepší motor, co znám. No a mám jí dodnes. Jsem s ní stále maximálně spokojený. Pak, když se něco zásadního s ní nestane, tak se jí nehodlám zbavovat. Jo.
asi poslední věc, kterou jsem vám ještě ze svého soukromí neřekl, tak je to, jak jsem se poznal s mojí nynější manželkou. Pamatuju si to přesně. Když jsem ji poprvé viděl, tak měla na sobě hnědý kamaše, krásný černý pletený svetr, neboli rolák až ke krku. Střevíce růžový. A krátký vlasy na patku. A můžu vám říct, i kdy to bylo, bylo to úplně přesně. Ve školce. Bylo to ve školce. Co vám budu vyprávět, co vám budu povídat. Známe se od školky. Absolvovali jsme spolu základku. Ona je teda o rok mladší. No a tak nějak jsme spolu právě prohýřili diskotéky. No a nakonec jsme se vzali. Takže můžu říct, že se známe poměrně dlouho. Nakonec jsme se vzali a právě 20. srpna jsme měli výročí 11 let. 28. 2008, den svatby. No, takže tolik. No, já si myslím, že to už asi všechno. Tak nějak to soukromí. Tady mohl publikovat. Pak je samozřejmě ještě další spousta nepublikovatelných věcí. To bych asi na to video musel dát věkový omezení. No, takže asi tak.
Zajímavé je, že někdy jsou tady ty semafory vyplý, někdy jsou zaplý. Nevím, jestli to vypínají nějakou danou hodinu, nebo jestli to prostě nějak namátkově. Nevím, jak tady to funguje úplně přesně. Mě taky ptali ve zprávách, převážně teda ve zprávách na Instagramu účtu, který je PR Show Oficiál. Co říkám Iveko? Jak ho potím Iveko? Tak můžu vám říct, že já jsem moc jiných nákladních aut než Iveko nepoznal. Jezdil jsem s Mercedesem a chvilku s Renaultem, s Minglumem, což byla teda katastrofa. Mercedes s tím, s jakým jsem jezdil, bylo docela dobrý a napušený auto. Ale když se budeme bavit o Iveku jako takovým, tak já osobně proti Iveku nic nemám. Nevím, jestli to je z toho důvodu, že s ním jezdím a že už jsem si prostě s ním tolik zžil a
tolik si na něj zvyknu, že nemám mu teď co vytknout, nebo samozřejmě, že má své mouchy, samozřejmě, že jakmile se začne ozývat elektronika, tak je lepší ho zapálit nebo schodit ze srázu. Ale jinak já si osobně nemůžu stěžovat. Za mě v pohodě. Takže já si myslím, že samozřejmě jsou, co se týče jízdních vlastností, pohodlnější auta, pohodlnější nákladní auta. Třeba tam bavím o Manech nebo o Dafíkách, Skáních, Volvech, samozřejmě, ale mě to jako prostě nevadí. Bydlel, takže jsem mnou žil. Co se týče třeba postelí, tak za mě super. Nebylo to nic strašidelného, bylo celkem, i můžu říct, v některých modelech komfortní. Takže já si nemyslím, že Iveca jsou tak špatný auta, jak se o nich říká, ale říkám, 100 lidí, 100 názorů. Někdo Iveca proklíná, někdo je chválí. Moje hodnocení je dobrý. Říkám, trávím v tom, přes 11 let. Pak, když nekolabovala elektronika, tak nemůžu říct nic špatného za ty léta. Opravdu ne. Myslím, že
není to povolání pro ty z vás, co chtějí dělat od do. Jo, nastoupit někam k nějakému zaměstnavateli, je úplně jedno k jakému. A nastoupit tam s vidinou toho, že budete dělat například od rána od 6 do 2, tak si myslím, že asi neuspějete. Pakliže budete přepočítávat vaši výplatu na hodiny, tak to taky není práce pro vás. A pakliže nechcete být dennodenně jednou nohou v kriminále, taky to není práce pro vás. Pakliže nechcete být pod neustálou permanencí policie, celní správy, odboru dopravy a mnohdy i celého českého národa, tak to taky není práce pro vás. Protože když vidíte někde třeba, ať už kdekoliv na internetu, třeba na novinkách, nějakou dopravní nehodu, figuruje v tom ať už nákladní auto nebo kamion, tak si běžte přečíst komentáře pod tady ten článek. Český národ okamžitě toho řidiče veřejně linčuje. Kdyby to šlo, tak chce nechat zřídit veřejnou popravu. Takže pak, když nechcete být středem pozornosti, tak to taky není práce pro vás. No, v převážné většině, pak, když chcete být denně doma a chcete mít stálou pracovní dobu, tak to taky není práce pro vás. Pakliže chcete mít fyzicky nenáročnou práci, tak to taky není práce pro vás. A pakliže chcete mít psychicky nenáročnou práci, tak to taky není práce pro vás. Jo, já se to musím říct jako směju, ale to, co tady říkám, tak je těžká realita. Rozhodně, ale zároveň na druhou stranu nechci zrazovat eventuálně nové řidiče, protože řidičů je málo, řidiči nejsou a myslím si, že hned tak ani nebudou. A myslím si, že tady to povolání pak, když je chcete vykonávat, tak ho musíte dělat srdcem, hlavně srdcem, pak když začíná. Když to budete dělat jenom pro peníze nebo z jakýkoliv jiného důvodu. Třeba z důvodu toho, ale já teďko nemůžu najít zrovna žádnou práci, tak budu třeba jezdit. Tak to většinou nemá dlouhého trvání a nikdy tu práci nebudete dělat dobře. To opravdu není to legrace. Lidi, co si myslejí třeba, když se mě někdo zeptá, co děláš, já říkám, jezdím s nákladňákem. Jo, tak to je pohoda. To sedneš, jedeš, tyjo, to je super. Tak dřív jsem prostě se jim snažil vysvětlit, tak to není. Jo, to je tohle, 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 tamto, tohleto. Teď už nad tím mávnu jenom rukou a nebo to, jo, takže
Vysvětloval se to už tolika lidem, opravdu byste nevěřili, kolik lidí si myslí, jak to je pohodová práce. Jak nic neděláte za ten celý den, jak prostě sednete za ten volant a pouze vlastně jedete. Taky mi říkal jeden člověk, já tohle to vlastně dělám zadarmo, to, co, za co tobě platí. Říkám, co? No já jezdím z práce a do práce zadarmo. Ty už si sedneš za ten volant a už ti za to platí. Tak tenhle člověk prostě nemá cenu ani diskutovat o tom. Jediné, co takovýmhle lidem říkám, že když je to takhle v pohodě práce, práce, kde člověk nic nedělá, tak takovýmhle lidem říkám, pojďte si to zkusit. Pojď, seber se, investuj do toho nějaký kapitál a můžeš nastoupit. Volných míst je tolik, že si můžeš vybírat, můžeš to přihazovat vedlema. Pojď. A dělej stejně tak pohodovou práci, jako si myslíš, že dělám já. To většinou bývá moje jediná odpověď. Tak, a já jsem na vykládce. Takže já vás asi teďkon bych mohl eventuálně i vzít sebou. Píšu papíry tady. Přistáli jsme v Horoměřicích. Což se docela hodí tady to přirovnání, protože jsme kousek od letiště. Takhle. Tak, a já se hodím kamery. A jdeme na to. Tak, tohle to si vezmu, papery. Klíče. Jo, jedu to furt live. Takhle. Jasně, zapípej si, zapnučelo. Ještě. Tady to zamknu. To spadlo. Takhle. Já si ho remknu.
Tady je. Jo, něco tu je. Tak, já to složím a jdeme na to zase. Takže odjížím zhoroměřic. Hodiny 10 minut. Berouna. Včera jsem ještě musel do Tuchoměřic a do Jenče. Pardon. Teď můžu valit rovnou do Berouna. Abych se vrátil tady k té práci, tak když jsem říkal, věci, které tady to povolání obnáší negativní, tak bych mohl říct i nějaký pozitivní. Což znamená, že velká výhoda je, že jste svým pánem, relativně, jo, v uvozovkách. Že jste svým pánem a že si můžete tak nějak takzvaně dělat, co chcete. Jo, to znamená, že se nikomu nemusíte na nic ptát. Zastavíte si, když si zastavíte. Záchod si dojdete, kdy chcete, ne kdy můžete. Najíte se, kdy chcete, napijete se, kdy chcete, zakouříte si, kdy chcete. Jste tak nějak pořád mezi lidma, pakliže nejezdíte tady tu noční, co já. Máte takovou relativně volnost a svobodu, ale všechno je to v uvozovkách, jo? Protože samozřejmě musíte plnit nějaký plán.
musíte rozvést, co máte, musíte dojet, kam máte, musíte si udělat práci, co máte. Ale pak, když to všechno stíháte, tak samozřejmě ta volnost a to, že přímo fyzicky za váma nikdo nestojí, tak to je samozřejmě super. Si přemýšlíte, tak si chce právě zvážit všechny pro a proti. No a pak už je ten výsledek na vás samotných, jak se rozhodnete a jestli tady to povolání chcete, či nechcete dělat. Každýho svobodná volba samozřejmě. Věc, čeho jsem se obával.
Problém je, že ta druhá paměťovka, co tady mám, tak jsem právě dneska večer zjistil, že mi nechce na čistce. No, se nějak rozlítnul s tím tágem. Thank you.
tohleto. Tak, co tady budeš přivádět za eskapádu, to by mě zajímalo. Já od toho nechci bejt. Taková ta chvíle, kdy se pohodlně uvelebíte v té sračce a prostě jenom jedete. Ale tamhle v dále už se začíná dělat mlžný opar.
teda exit Loděnice. Za chvilku jsem v Perouně. No a tím pomalu, ale jistě budeme ukončovat tento díl. Beranici. No a další ze série zúžení. Poslední vykládky přede mnou, takže já si myslím, že kolem tý půl čtvrtý bych dneska mohl končit, což by bylo super. A tohle bude tak nějak plus minus vycházet, že do těch 4 hodin bych mohl být doma. No přátelé, vidět, jak... Tady byl lehčí výpadek, ale stále ještě nejsme v Berouně.
Takže přátelé, pro tenhle díl to bude všechno. A když vás zajímá, jak tady ta noční dopadne a jak dopadne vlastně celý speciál, který tvořím speciálně pro vás. A je to zároveň i takový hec pro mě, jestli to dám, jestli dokážu natáčet celou noc. Autobus, ten jsem tu nečekal. Takže rozhodně si pusťte i díl další. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně a zatím čau čau.